in orbit. Ahoj, vítejte u speciálních kosmických novinek. Je tu konec roku 2023 a tak nastává čas, abychom se podívali na všechny zajímavé momenty, které se v těch uplynulých 12 měsících staly. A nemůžeme začít jinak než Starship. Nejvyšší, nejsilnější a nejambicióznější nosič v historii kosmonautiky se v dubnu po mnoha letech vývoje, prezentací, úspěšných i méně úspěšných testů dočkal prvního integrovaného letu. Přes 120 metrů vysoká raketa, složená z prvního stupně Super Heavy s 33 atmosférickými motory Raptor a lodí Starship s 3 atmosférickými a 3 vakuovými motory Raptor, neměla cestu ke startu úplně jednoduchou. Zatímco loď Starship 24 svůj testovací cyklus zvládla celkem bez problémů, Booster 7 byl nejprve poškozen, když se při testu nádrží kvůli špatnému postupu tankování zhroutila část potrubí. Další ránu mu zasadil test turbočerpadel motorů Raptor. Při něm došlo k detonaci metanu nahromaděného pod startovací rampou. Během statických zážehů pak ani jednou nedošlo k zážehu a plné délce hoření všech 33 motorů Raptor. Přesto se nakonec SpaceX rozhodla booster při testu využít. A tak sestava Starship 24 a Super Heavy 7 20. dubna krátce po 3. hodině odpoledne středoevropského letního času odstartovala k historickému prvnímu letu. Už při startu se vyskytly problémy. 3 Raptory nezažehly a raketa stoupala pomaleji, než bylo v plánu. Rampa v té době ještě neměla vodní chlazení. Nosič tak pod startovacím stolcem vyhloubil kráter. Kusy betonu létaly stovky metrů daleko a zničily pozemní vybavení areálu, včetně zásobníků pohonných látek. Samotná raketa pokračovala dál v letu, ale postupně selhávaly další motory Raptor. Palubní počítač následně ztratil nad nosičem kontrolu a aktivoval systém ukončení letu. Nálože sice do nosiče i lodi vytvořily díry, raketa přesto dělala ještě dalších 40 sekund kotrmelce v nadzvukové rychlosti, než konečně 4 minuty po startu ve výšce 39 km explodovala. Následovalo vyšetřování, opravy pozemní infrastruktury, instalace vodního chlazení rampy a statický zážeh Starship 25. Po 3 měsících se na orbitálním stolci objevil booster Super Heavy 9 a zahájil svoji testovací kampaň. Od předchozího prototypu dostal ještě jeden prstenec navíc. SpaceX totiž změnila metodu oddělení stupňů na tzv. Hot staging. Při něm Starship zažehne své motory ještě dřív, než se od Super Heavy oddělí. Ani statické zážehy boosteru 9 ale nešly podle plánu. Poprvé nepracovaly správně 4 motory Raptor. Při druhém testu už zažehlo všech 33 motorů. 2 však vyhasly předčasně. Když ale 18. listopadu prototyp konečně odstartoval k druhému integrovanému letu, motory pracovaly na výbornou. A to vůbec poprvé. Raketa tentokrát díky chlazení rampy nezničila areál a startovací sekvence byla přepracována tak, aby Starship z rampy odlétla co nejrychleji. Test pokračoval úspěšně a manévr oddělení stupňů metodou hot staging se podařil. Starship při něm zažehla všech 6 motorů ještě před rozpojením a na obloze vytvořila ohnivou show. Booster měl cvičně přistát v moři. Nakonec se ale krátce po otočce od Starship dostal do problémů a počítač aktivoval systém ukončení letu. Důvody nejsou oficiálně známé. Spekuluje se, že příliš rychlá změna orientace mohla způsobit nasátí bublin do motoru nebo zničit potrubí uvnitř nádrží s tekutými pohonnými látkami. Starship 25 pak pokračovala v letu a ve výšce 100 km překročila Karmánovu hranici, za kterou začíná kosmický prostor, a to jako vůbec největší lidstvem vyrobený stroj. Už se zdálo, že loď stoupání dokončí, obletí část Země a následně poprvé otestuje tepelný štít při vstupu do atmosféry u Havajských ostrovů. Systém ukončení letu ale loď těsně před koncem zážehu taktéž zničil. Ani v tomto případě nejsou důvody známé. Na infografice oficiálního vysílání ale bylo patrné rychlejší ubývání tekutého kyslíku v nádržích. SpaceX už připravuje 3. testovací let. Podniknou ho nejspíš Starship 28 a Booster 10. Starship už absolvovala statický zážeh všech 6 motorů a vyzkoušela otvírání nákladového prostoru. Z něj mají lodě v budoucnu vypouštět Starlinky 2. generace. Není ale jasné, zda se o to Starship pokusí už při tomto testovacím letu. Zkusit má naopak přečerpávání pohonných látek mezi svými 2 nádržemi. Booster Super Heavy 10 pak 29. prosince provedl úspěšný dlouhý statický zážeh všech 33 motorů Raptor. 3. testovací let se očekává v prvních měsících příštího roku. Zároveň s ním podle Elona Muska firma připravuje 2. generaci Starship.
ta má být spolehlivější, zřejmě dostane vylepšený tepelný štít, naroste do výšky a časem přibudou další 3 vakuové motory Raptor. SpaceX ale intenzivně pracuje i na areálu Starbase. Firma zdemolovala část původních provizorních budov a na jejich místě už roste budoucí továrna na Starship. Před dokončením je taky vertikální integrační budova přezdívaná Mega Bay 2. Ve startovacím areálu nejspíš brzy vyroste další rampa, nebo alespoň věž na zachytávání prvních stupňů. Na místo už míří její části z Floridy. Práce na floridské rampě 39A naopak po prvním testovacím letu téměř ustala. Starship má ale celkově do příštího roku slibně našlápnuto. Loď má za pár let dopravit americké astronauty na měsíc v rámci mise Artemis 3. SpaceX už pracuje na interiéru měsíční Starship i na vývoji výtahu, který astronauty sveze na lunární povrch. Jejich jména zatím neznáme. NASA ale letos představila posádku Artemis 2. Ta se v roce 2025 na palubě rakety SLS v kapsli Orion vydá na zhruba 10denní misi, při které měsíc obletí, ale ještě na něm nepřistane. Tvoří ji Američané Reid Weissman, Victor Glover, Christina Koch a Kanaďan Jeremy Hansen. Tato čtveřice bude vůbec první posádkou od Apollo 17, která opustila zemskou oběžnou dráhu. A přípravy na start jsou v plném proudu. Zatímco posádka trénuje, centrální stupeň rakety SLS obdržel v září v montážní hale v New Orleans všechny 4 motory RS-25. A pokračují i práce na kapsli Orion, která i tentokrát poletí s evropským servisním modulem. Rušno bylo i na oběžné dráze. U Mezinárodní vesmírné stanice postupně zakotvili hned 3 Crew Dragony. V březnu nejprve Crew Dragon Endeavour v rámci mise Crew 6. Na konci května přilétla ke krátké návštěvě posádka soukromé mise Axiom 2 v Crew Dragonu Freedom. Díky tomu byl 30. května překonán rekord v počtu lidí na oběžné dráze Země. Na ISS bylo v té chvíli 7 profesionálních a 4 komerční astronauti. Dalších 6 tchajkonautů obývalo čínskou vesmírnou stanici. Celkem tedy na orbitě bylo 17 lidí. V září posádku Crew 6 vystřídala posádka Crew 7 v kapsli Endurance. Kvůli narůstající frekvenci letů pak SpaceX oznámila, že postaví další kus Crew Dragonu a dokončila servisní věž s ramenem pro posádku i na své druhé floridské rampě SLC 40. Na příští rok jsou totiž kromě letů k ISS plánovány i další mise Axiom a také soukromý projekt Polaris Dawn, při kterém má miliardář Jared Isaacman vystoupit do volného kosmu ve skafandru od SpaceX. Firma je vytížená i proto, že druhý projekt komerčního programu kapsle Starliner od firmy Boeing stále trápí odklady. Starliner od opravného testovacího letu bez posádky v roce 2022 neletěl. Důvodem jsou potíže s padáky i zjištění, že pásky, které chrání kabeláž uvnitř modulu, jsou hořlavé. Boeing první misi s posádkou odložil na rok 2024 a na vývoji už ztratil více než 1,5 miliardy dolarů. U stanice kotvily i ruské Sojuzy. Ten první, MS-23, ale přiletěl v únoru prázdný. Byl totiž náhradním plavidlem pro posádku Sergeje Prokopjeva, Dmitrije Petelina a Franka Rubia. Ti v roce 2022 přiletěli v Sojuzu MS-22, ze kterého následně začala unikat chladící kapalina. Zatímco původní Sojuz se na Zemi vrátil bez posádky, trojce si pobyt na ISS o půl roku prodloužila a v září je vystřídala posádka Sojuzu MS-24. Problém s únikem chladící kapaliny později trápil i nákladní loď Progress MS-23 a ruský modul Nauka. Kvůli němu dokonce museli ruští kosmonauti vystoupit do volného prostoru. Za všemi úniky jsou podle oficiálních vyjádření Roskosmosu nárazy mikrometeoroidů, nikoliv výrobní vady. Posádky letos do volného kosmického prostoru vystoupily celkem 12krát, tedy stejně jako v minulém roce. A na čem mimo stanici pracovali? Třeba na instalaci amerických solárních panelů Airosa, nebo na novém evropském robotickém rameni, které se pohybuje po plášti ruského segmentu stanice. ISS letos oslavila už 25 let existence. Ačkoliv se osud stárnoucího orbitálního komplexu zdál po roce 2024 nejasný kvůli ruské agresi na Ukrajině a Rusko zvažovalo vznik vlastní samostatné stanice, Země se letos nakonec zavázala ke spolupráci na projektu ISS minimálně do roku 2028. Rušno je i na čínské vesmírné stanici Tianjin neboli Nebeský palác.
Do začátku června ještě obývala trojice tchajkonautů mise Shenzhou 15, kteří ke stanici přilétli už v listopadu 2022. Pak jí vystřídala tříčlenná posádka Shenzhou 16, která na oběžné dráze zůstala až do konce letošního října. Její návrat byl poněkud dramatický. Pozorovatelé si všimli možné díry v hlavním padáku a kapsle se při dosednutí několikrát převrátila. Tchajkonauti jsou ale naštěstí v pořádku. No a v současnosti na stanici pobývá tříčlenná posádka Shenzhou 17. Té mimochodem velí zkušený čínský tchajkonaut Tchang Hung Po, který je na stanici už podruhé, protože se účastnil i první mise k orbitálnímu komplexu v roce 2021 na palubě Shenzhou 12. Všechny tři posádky dohromady podnikly 6 výstupů do volného kosmu. Zejména ty jarní ale obestíralo tajemství. Čína o nich informovala se zpožděním a mnohdy neposkytla ani základní detaily, jako třeba délku trvání výstupu. Poslední výstup proběhl 21. prosince a posádka se věnovala opravě solárních panelů modulu Tianhe. Poškodili je totiž zásahy mikrometeoroidy a vesmírnou tříští. Ambice na mise s posádkou má i Indie. Ta letos vyzkoušela únikový systém modulu Gaganyaan, který má indické posádky do vesmíru vynášet. Test byl úspěšný a indická kosmická agentura chystá na příští rok další zkušební lety bez posádky. S ní by mohl Gaganyaan letět nejdříve v roce 2025. Ind se ale do vesmíru možná podívá už příští rok, a to v rámci některé z misí NASA na Mezinárodní vesmírnou stanici. V krátkosti se sluší zmínit i pilotované suborbitální lety na hranici kosmického prostoru. New Shepard téměř celý rok nelétal kvůli vyšetřování loňské nehody nákladní varianty. Teprve 19. prosince úspěšně vzlétl v rámci mise NS-24. A let se podařil a booster i kapsle s vědeckým nákladem přistály zpět v Texasu. Blue Origin ale letos žádné suborbitální komerční astronauty nepřidal. Dařilo se naopak společnosti Virgin Galactic. Firma podnikla hned 6 suborbitálních letů s raketoplánem VSS Unity. Krátké vzlety do výšky 80 km obvykle zahrnovaly 2 piloty a 4 pasažéry. Příští rok má nicméně frekvence letů Virgin Galactic zpomalit. Firma se chce soustředit na vývoj nástupce raketoplánu Unity. Druhý zlatý věk kosmonautiky pokračuje. I letos byl pokořen rekord v celkovém počtu orbitálních startů. A i letos hrála hlavní roli SpaceX. I když jí 100 startů nakonec těsně uniklo, stejně podnikla téměř polovinu všech orbitálních misí v letošním roce. Většinou šlo o lety Starlink. Firma postupně proces zdokonaluje a tlačí Falcony až na hranu. V lednu například z Kalifornie vynesla 56 Starlinků verze 1.5 s celkovou hmotností 17,4 tuny, tedy vůbec nejtěžší náklad vynesený Falconem 9. V průběhu roku pak začala vynášet novou generaci, Starlink V2 Mini. Ty jsou těžší a Falcon 9 jich při startech z Floridy původně vynesl 22 a z Kalifornie 21. V obou případech dokázala firma s efektivněním letového profilu počet družic o jednu navýšit. Stoupá taky množství znovu použití. Legendární booster B1058, který při svém prvním startu v roce 2020 vynesl první pilotovanou misi Crew Dragon k ISS, letos dosáhl mety 19 startů, vůbec nejvyššího počtu ze všech Falconů. A úspěšně přistál i během toho posledního, 23. prosince. Cestou domů ale plošinu na moři zastihlo špatné počasí a stupeň se převrátil. Skončila tak série 180 úspěšných záchran prvních stupňů Falconu 9. Převrácení na moři naposledy postihlo centrální stupeň Falconu Heavy po misi Arabsat v roce 2019, tedy jediný centrální stupeň Falconu Heavy, který úspěšně přistál. A právě Falcon Heavy má za sebou vůbec nejaktivnější rok. Startoval hned 5x, naposledy 29. prosince ráno s bezpilotním raketoplánem X-37B. Kvůli náročným letovým profilům byly zachraňovány vždy pouze boční stupně a při květnové misi Viasat 3 pak nebyly zachraňovány ani boční stupně a nejsilnější komerční raketa světa letěla bez nohou i roštových kormidel, a to vůbec poprvé. Druhou nejúspěšnější americkou společností byl Rocket Lab. Elektrony v roce 2023 startovaly hned 9x. 7 startů ale proběhlo z kosmodromu na Novém Zélandu. Zbylé 2 pak vůbec poprvé z nové rampy v americké Virginii. 3 první stupně úspěšně přistály na padáku do oceánu a byly vyloveny.
Firma totiž letos ustoupila od zachytávání prvních stupňů helikoptérou. Během srpnového startu Rocket Lab vůbec poprvé znovu použil motor Rutherford. Firmě se nevyhnulo jedno selhání, a to kvůli zkratu na druhém stupni elektronů v září. Společnost se ale dokázala do konce roku vrátit a poslední letošní mise proběhla úspěšně. Pokračuje taky vývoj metanové rakety Neutron. Vznikají nádrže z uhlíkových kompozitů a designéři přepracovali návrh přistávacích nohou a aerodynamického krytu. Raketa poprvé poletí nejspíš v roce 2025. Nosiče společnosti United Launch Alliance letos startovali jen třikrát. Ve dvou případech šlo o Atlas 5. Jednou startovala raketa Delta IV Heavy, debutový let vyvíjené rakety Vulcan poháněné motory BE-4 od firmy Blue Origin byl kvůli opakování testu tankování odložen, a to na 8. ledna příštího roku. Na palubě bude lunární lander Peregrine. Firma je teď podle amerických médií na prodej. Zájem má mít investiční společnost Kerberus a právě Blue Origin. Společnosti Jeffa Bezose by se akvizice hodila. Vývoj jejího vlastního nosiče New Glenn nabírá zpoždění. Zatímco rampa na Floridě už stojí, v areálu firmy se teprve koncem roku začaly objevovat první pokročilejší prototypy. Dvakrát pak letěla raketa Firefly Alpha od společnosti Firefly. Zatímco první start pro americké vesmírné síly byl úspěšný a proběhl v rekordně rychlém čase 24 hodin od vydání příkazu, druhý start 22. prosince podle plánu neproběhl. Raketa sice dosáhla oběžné dráhy, ale druhý stupeň neprovedl druhý plánovaný zážeh. Aparát firmy Lockheed Martin tak skončil na nižší orbitě, než bylo původně v plánu. První a zároveň poslední misi má za sebou malý nosič Terran 1 společnosti Relativity. Raketa poháněná spalováním metanu oběžné dráhy nedosáhla, druhý stupeň totiž po oddělení nezažehl. Firma pak oznámila, že se dál bude soustředit už jen na vyvíjený částečně znovu použitelný nosič Terran R. Velkým tahounem v celkovém počtu orbitálních startů byla také Čína. V době natáčení tohoto videa uskutečnila letos 66 orbitálních letů a minimálně jeden ještě plánovala. Čínské společnosti vyvíjí mnoho znovu použitelných nosičů. Často tak vizuálně působí jako klony Falconu 9 nebo Starship. Té je podobný návrh znovu použitelné varianty supertěžké rakety CZ-9, neboli Dlouhý pochod 9, která má poprvé letět v roce 2030. Vzniká taky nosič CZ-10, určený k pilotovaným letům k měsíci. Za zmínku stojí i práce čínské společnosti Landspace. Ta letos dosáhla světového prvenství, když její metanem poháněná raketa Chuchue 2 hned dvakrát dosáhla oběžné dráhy. Čínské rakety dál startují z vnitrozemských kosmodromů a tak bohužel i letos padaly vyhořelé raketové stupně do obydlených oblastí. Tyto záběry byly pořízeny po prosincovém startu rakety CZ-3B z kosmodromu Sichang. Čína ale pokračuje i ve vývoji znovu použitelných raket. Prototyp Hyperbola 2Y společnosti iSpace začátkem prosince kontrolovaně vystoupal do výšky 343 metrů a poté úspěšně přistál. 19krát letos startovaly ruské nosiče. Kromě letů k Mezinárodní vesmírné stanici a misi Luna 25 k měsíci vynášely hlavně vojenské aparáty. Evropská společnost Ariane Space podnikla v roce 2023 tři starty. Dvakrát letěla raketa Ariane 5. V dubnu nejprve vynesla sondu Juice k Jupiteru. V červenci následně na oběžnou dráhu dopravila družice Syracuse 4B a Heinrich Hertz. Pro nosič, který od roku 1996 podnikl 112 úspěšných startů, to byly lety poslední. Od příštího roku ho nahradí Ariane 6. Ta letos podnikla úspěšný statický zážeh centrálního stupně. Nosič bude přes Atlantik vozit speciální nákladní loď Canopy. Ta má 4 plachty, každá o ploše 363 metrů čtverečních. Její uhlíková stopa by tak měla být menší. Jednou startovala i raketa Vega s tajvanskou meteorologickou družicí Triton a dalšími menšími náklady. Její novější varianta Vega C ale znovu poletí nejdřív příští rok. Důvodem jsou problémy s druhým stupněm. Ariane Group také provedla první statický zážeh projektu Themis. Ten má v budoucnu položit základy znovu použitelné evropské rakety podobné Falconu 9. Firma dál propaguje i koncept CUZ, víceúčelového znovu použitelného druhého stupně, a otestovala jeho zmenšenou maketu. Projekt ale zatím nemá zajištěné financování.
a svoji novou orbitální raketu H3 představilo také Japonsko. Při jejím prvním startu v březnu měla na palubě družici ALOS 3, určenou k pozorování Země. Průběh letu byl v pořádku až do zážehu druhého stupně. Ten se totiž nezdařil. Řídící středisko pak na dálku raketu zničilo a družice za 200 milionů dolarů byla ztracena. Japonsko tak podniklo pouze dva další starty s předchozím nosičem H2A. 500 kilogramů vážící modul schopný nést zvířata letos dopravil na nízkou oběžnou dráhu Írán. Není ale úplně jasné, zda v něm nějaká zvířata byla. A o dosažení oběžné dráhy se znovu pokusila i Severní Korea. Zatímco první dva starty rakety Cholima 1 v květnu a srpnu skončily neúspěchem, v listopadu nosič dopravil na nízkou oběžnou dráhu vojenský aparát Malingyong 1. Rok 2023 byl bohatý také na robotické mise k měsíci. Proběhly hned tři pokusy o přistání na jeho povrchu. Od prosince 2022 už byl na cestě japonský soukromý lander Hakuto R s vozítkem Rashid ze Spojených arabských emirátů. O přistání se pokusil letos v dubnu. Softwarová chyba ale způsobila, že aparát špatně vyhodnotil svoji výšku, došly mu pohonné látky a zřítil se na lunární povrch. Během léta pak k měsíci startovaly dvě další mise. V červenci indický lander Chandrayaan 3 a v srpnu ruský aparát Luna 25. Pro Indy šlo o reparát. Předchozí pokus s landrem Chandrayaan 2 v roce 2019 skončil nešťastně. Rusové se zase po několika dekádách vrátili k robotickým výzkumným misím k měsíci. Poslední mise Luna totiž proběhla v roce 1976. Obě sondy měly jako první přistát na jižním lunárním pólu, kde vědci předpokládají zásoby vodního ledu a obě k měsíci dorazily prakticky ve stejnou dobu. Ačkoliv Chandrayaan vstoupil na lunární orbitu dřív, o přistání se jako první měla pokusit Luna. Manévr ale nevyšel. Zážeh na úpravu výšky byl příliš dlouhý a sondu zbrzdil tak, že spadla na lunární povrch. Chandrayaan byl při svém pokusu úspěšnější a 23. srpna jako první lidmi vyrobená sonda dosedl v oblasti jižního pólu měsíce. Během 14 dnů, tedy jednoho lunárního dne, vypustil na jeho povrch vozítko Vikram a provedl krátký skok. Pak mise skončila. Lander totiž nebyl stavěný na 14-denní lunární noc, kdy teploty klesají k minus 130 stupňům Celsia. Indie už ale pracuje na dalších lunárních projektech. V říjnu k měsíci odstartoval japonský lander Slim. Na palubě má dvě malá experimentální vozítka a o přistání se pokusí možná už 19. ledna. Manévr bude celkem neobvyklý, přistane totiž bokem. Na měsíci by také stále mělo být aktivní i čínské vozítko Yutu 2, známé také jako nefritový králík. Mise na začátku ledna poběží už 5 let. Yutu je tak vůbec nejdéle sloužící vozítko na měsíci. Čína o něm ale poskytuje velmi málo informací. Podle zpráv z letošního ledna mělo vozítko ujet asi 1455 metrů. Robotický průzkum se ale věnoval i dalším částem sluneční soustavy. Už v dubnu odstartovala evropská sonda JUICE. Ta má zkoumat ledové měsíce Jupiteru, tedy Ganymed, Callisto a Europu. Zkoumat bude jejich povrch a podpovrchové vodní oceány. Do systému plynného obra má dorazit v roce 2034. Aktuálně tam působí jen americká sonda Juno. Ta letos podnikla například blízký průlet kolem měsíce Io a na Zemi dál posílá krásné záběry Jupiterových mračen. Už příští rok má taky odstartovat mise Europa Clipper na palubě Falconu Heavy. Jak název napovídá, věnovat se bude ledovému světu měsíce Europa. Pokračoval také výzkum malých těles a planetek ve sluneční soustavě. Právě Falcon Heavy totiž vynesl jinou sondu, aparát Psyche. Letí ke kovovému světu stejného jména, který může být pozůstatkem holého planetárního jádra z raných dob sluneční soustavy. A sonda Lucy, vypuštěná v roce 2022, letos navštívila svůj první cíl, asteroid Dinkinesh. Během průletu se k překvapení vědců ukázalo, že jde ve skutečnosti o soustavu tří různých těles. Lucy má v příštích letech navštívit celkem 7 různých těles v prostoru mezi Marsem a Jupiterem. Na Zemi taky letos dorazily vzorky z planetky Bennu. Odebrala je sonda OSIRIS-REx, která se po několikaleté misi v září vrátila k Zemi a pouzdro vypustila. Její mise ale nekončí. Dál pokračuje k potenciálně nebezpečnému asteroidu Apophis.
Pouzdro v pořádku přistálo do pouště v Utahu a i když po odebrání vzorků část materiálu kvůli nedovírajícímu poklopu unikla do volného kosmického prostoru, sonda přivezla mnohem více materiálu než původně zamýšlených 60 gramů. Jen mimo pouzdro se usadilo 70 gramů, uvnitř by mohlo být ještě dalších více než 200. Do pouzdra se ale NASA kvůli zaseklým kolíkům ještě nedostala. Vyvíjí proto speciální nářadí, aby zabránila kontaminaci obsahu. Prvotní analýza vzorků už prokázala přítomnost organických sloučenin. K Marsu letos kvůli nepříznivé vzájemné poloze našich planet žádná sonda neodstartovala. I tak ale robotický průzkum pokračoval. Na začátku roku sice přišla smutná zpráva. Čínské vozítko Chuzhong se kvůli nánosům prachu na solárních panelech neprobudilo z hibernace. Pak už se ale sondám na rudé planetě dařilo. Vozítko Curiosity oslavilo 11 let práce na Marsu. Od přistání v kráteru Gale v roce 2012 urazilo přes 31 kilometrů a pomalu stoupá na blízkou horu Mount Sharp. Během té doby odebralo množství vzorků jednotlivých geologických vrstev sahajících až 3,8 miliardy let do minulosti. Data od vozítka naznačují, že Mars skutečně kdysi mohl mít podmínky příznivé pro život. Řídící středisko věří, že i přes výrazné poškození některých kol může Curiosity pracovat ještě řadu let. NASA dokonce vyvinula metodu, kterou by vozítko mohlo příliš poškozené kolo odtrhnout o kámen a pokračovat dál v cestě. Konstruktéři se ze situace poučili a design kol mladšího sourozence Perseverance přepracovali. Vozítko od přistání v deltě kráteru Jezero v roce 2021 oslavilo významný milník 1000 solů neboli marťanských dní. Perseverance cestou do vyschlé říční delty ujel přes 23 kilometrů a odebral 23 různých vzorků. Ty v pouzdrech postupně odkládá na povrch, kde je má vyzvednout budoucí mise návratu vzorků na Zemi. Daří se i vrtulníčku Ingenuity. I přes potíže s nedostatkem energie k vyhřívání během chladných marťanských nocí absolvoval už 70 letů a urazil celkovou vzdálenost přes 17 kilometrů. Řídící středisko je při jejich plánování stále odvážnější. Vrtulníček v říjnu letěl vůbec nejvyšší rychlostí, 10 metrů za sekundu. A v poslední době také vyrovnal rekordy v překonané vzdálenosti, kolem 700 metrů během jediného startu. Nad povrchem rudé planety strávil dohromady přes 2 hodiny. NASA už na základě zkušeností z Ingenuity vyvíjí novou generaci vrtulníčků. Právě ty by měly v budoucnu sesbírat vzorky zanechané vozítkem Perseverance a dopravit je ke startovací platformě. Celý projekt je teď ale v ohrožení. Nezávislá analýza totiž ukázala, že by mohl stát až 9 miliard dolarů, tedy dvojnásobek původně zamýšlené částky. Letos také došlo na spoustu zajímavých astronomických pozorování a objevů. Webův dalekohled pracuje už 2. rokem a v uplynulých měsících pozoroval jak planety sluneční soustavy, tak objekty vzdáleného vesmíru. Pozoroval například Saturn a Uran a objevil dříve neznámý asteroid v pásu mezi Marsem a Jupiterem. Těleso o průměru zhruba 100 metrů přitom zahlédl na vzdálenost 100 milionů kilometrů. Na povrchu Jupiterova měsíce Europa zase objevil důkazy o přítomnosti oxidu uhličitého, který se tam podle vědců nejspíš dostal spod povrchového oceánu. Což naznačuje existenci trhlin v ledu. U Saturnova měsíce Enceladus pak zachytil přes 9000 km dlouhý vodní gejzír, tryskající taktéž spod povrchového oceánu. Prozkoumal i atmosféry některých exoplanet. V systému hvězdy TRAPPIST-1, kterou obíhá 7 exoplanet a některé se nacházejí v takzvané obyvatelné zóně, analyzoval atmosféry planet TRAPPIST B a C a zjistil, že prakticky žádnou nemají a panují na nich nehostinné teplotní podmínky. V žhnoucí atmosféře exoplanety VHS-1256b, která obíhá dvojhvězdu, zase našel zrnka křemičitého písku. A pozorování exoplanety pozemského typu GJ-486b naznačilo přítomnost vodní páry. Astronomové ale výsledky ještě 100% nepotvrdili. V atmosféře 120 světelných let vzdálené planety K2-18b pak observatoř naznačila přítomnost metanu a oxidu uhličitého. Svět je 8x masivnější než Země a podle astronomů by na něm mohl být vodní oceán. Dalekohled pořídil nádherný infračervený snímek známé prstencové mlhoviny. V mlhovině Orion pak zachytil množství rodících se hvězd v různých fázích vývoje, včetně jejich protoplanetárních disků. Jinak ale pozoroval hlavně vzdálené hlubiny vesmíru a díval se tak do minulosti.
potvrdil přítomnost galaxií už 390 milionů let po velkém třesku a zjistil, že rané galaxie byly strukturou překvapivě podobné těm dnešním. Detekoval aktivní supermasivní černou díru, která existovala už 590 milionů let po velkém třesku a společně s Hubbleovým dalekohledem pozoroval kupy galaxií MAX 0416, které v budoucnu splynou v jednu a jsou extrémně hmotné, takže výrazně zakřivují okolní časoprostor. Právě Hubble se ale na přelomu listopadu a prosince potýkal se závadou gyroskopu. Problém se naštěstí podařilo vyřešit a gyroskop opět funguje. Dalekohled se tak mohl vrátit k vědecké práci. Letos také do vesmíru odstartovaly některé nové dalekohledy. V červenci na palubě Falconu 9 odstartovala Evropská vesmírná observatoř Euclid. Podobně jako Webův dalekohled obíhá librační bod 2. Hluboký vesmír bude pozorovat ve viditelném a infračerveném světle a pomoci má s odhalením podstaty temné energie a temné hmoty. Observatoř koncem roku na Zemi poslala vůbec nejostřejší snímky objektů vzdáleného vesmíru. V září pak japonská raketa H2A vynesla observatoř X-RISM. Ta má pozorovat vesmír v rentgenové části spektra a věnovat se období raného formování vesmíru. Svoji observatoř letos vypustili i Indové. Aparát Aditya L1 ale místo vzdáleného vesmíru pozoruje naši mateřskou hvězdu, konkrétně její atmosféru. Aktivita Slunce teď v rámci 11-letého solárního cyklu zesiluje, což sebou přináší i větší množství slunečních skvrn, erupcí i polárních září viditelných v našich zeměpisných šířkách. Solární cyklus má vrcholu dosáhnout v roce 2025. Spoustu zajímavých věcí se stalo také u nás, v České republice. Česká vláda dostala od společnosti Axiom nabídku na krátkou misi Aleše Svobody k mezinárodní vesmírné stanici na palubě Crew Dragonu. Let by stál přes 1,3 miliardy korun a Svoboda by na orbitálním komplexu strávil asi 10 dní. Po několika měsících zvažování se vláda rozhodla aktuální nabídku nevyužít. Důvodem byla finanční náročnost v době ekonomické krize. Svoboda by také z české vědecké komunity musel mít připravenou dostatečnou pracovní náplň, aby čas strávený na oběžné dráze nepřišel na zmar. Aleš Svoboda ale dál zůstává záložním astronautem ESA a koncem roku se zúčastnil i setkání astronautů v Kolíně nad Rýnem. Do vesmíru se tak může podívat někdy v budoucnu. 7. října zemřel ve věku 79 let Oldřich Pelčák. Kosmonaut náhradník a také zkušební pilot, který společně s Vladimírem Remkem absolvoval výcvik v rámci přípravy na misi Sojuz 28, se do vesmíru nikdy nepodíval. Celý život ale věnoval popularizaci kosmonautiky. Stát letos rozhodoval i o tom, které ambiciózní robotické mise společně s Evropskou kosmickou agenturou podpoří. Do výběrového řízení se přihlásilo 7 projektů. Byla mezi nimi první česká sonda k měsíci Levice 2, projekt hledání surovin ve vesmíru Slavia, družice Remek schopná měřit kosmické počasí, družice CZ-ARM zabývající se pokročilou robotikou v mikrogravitaci, družice SOVA, která měla pozorovat šíření vzdušných vln v atmosféře, technologický demonstrátor Ambik a observatoř Kuvik, schopná detekovat srážky neutronových hvězd. Ministerstvo dopravy nakonec vybralo poslední dva jmenované projekty. Oba vede výzkumný a zkušební vědecký ústav, který už zkonstruoval družice VZL USAT 1 a VZL USAT 2. Právě první VZL USAT letos přestal s řídícím střediskem komunikovat a 5. června schořel v atmosféře. Na oběžné dráze Země pracoval od roku 2017. Na mále měla koncem roku i jiná česká družice. Planetum 1. CubeSat s Hurvínkem na palubě unikl kosmické srážce, když ve vzdálenosti 137 metrů a vzájemné rychlosti 14 000 metrů za sekundu těsně minul aparát Satelliot. Takové byly vesmírné události roku 2023. Děkuju vám, že se díváte a těším se na vás zase v příštím roce. Jenom připomenu, že další epizodu kosmických novinek uvidíte v úterý 9. ledna. Tak se mějte hezky a do nového roku hlavou vzhůru.